pamiętam, że ją obserwowałem, ale nie po ziemski. Tak, jeszcze jedna tapeta Sydysanta, on zawodza z tą półkę. Renault Sport. Pokażemy z tymi Renaulty. Thank you.
nebo byl z někde jinde?
kopích, ale do cíle nám dorazila díky systému Super Rally. Jan Lunga a Ondra Koubek na Renaultu Clio Sport včera je zastavila neposlušná převodovka v 6. rychlostní zkoušce, ale minimálně v rámci získávání zkušeností se dnes ráno můžeme se s nimi pozdravit také v cíli Barunky. Renaultu Clio se startovním číslem 75.